Tak, teď jsem vás načapal. Už i ty, Kubo? To jsem nečekal, takovýhle zklamání. Vicky, pryč. Pryč. Andulky tam nepatří, jsou tam ubrousky, je tam nápis, abyste se báli. Pryč. Ty. Pryč. Pryč. Pazej. Vicky, pojď mi to vysvětlit. Kubo. Aha, všichni utíkáte. Pojď mi to říct. Proč tam lezeš? Styď se. Vicky, ty se máš stydět. Aha, takhle se stydíte, jo? Nechtějte, abych tam pro vás vlezl. Mazejte, parchanti. Tam nemáte co dělat. Až ty krabice odnesu, tak to všechno vypadne z nich. Nebudete tam chodit, jo? Vy dva a ty. Zákaz. Ty seš hodnej. Ty seš taky hodná. Budete zavřený, když budete zlobit. Naposled, jo? Vicky! Co jsme si řekli? Tam nesmíš. Tam taky ne. A styďte se. Ty se styď. Ty se styď, ať se ti všichni smějou. Ty se budeš stydět. A ty taky. Ty se taky styď. Nejzlobivější andulky. Vicky.